Tak ahoj, já vás zdravím u nového vlogu. Rozhodla jsem se pokračovat dál v natáčení videí a vlogů, protože jste mi dali obrovskou motivaci a podporu, tak vám chci všem za to velmi poděkovat. Všem, kteří mi psali komentáře pozitivní, chci velmi poděkovat, protože jste se fakt vrli do mého srdce a velká podpora od vás. Ani tak velkou podporu jsem nečekala, protože jsem youtuber krátce, ale fakt jste mi dali velkou podporu, takže moc děkuju. Vítám vás u nového vlogu. Tak, my vás vítáme a my vám v Brněčko ukážeme, jak paváme tyčinky. Tak, sedni si tady na stůl, beli, kterou chceš, potom. Chceš s kuřátkem, nebo chceš tyhle jehněči? Co? Tyhle, dobře. Vole, už si dlouho neměla, teď měla si vybírat ty kuřátka. Beli, pojď. Belinko. Beli. Belčo. No, správně vrátce. Tady máš. Když dostaneš na stůl, tak dostaneš. A ty jsi šikulka. Tady máš jednu. Tady, Beli. Beli. Beli, dívej. Dívej. Skočíš si? Tady jsou. Máš jednu? Je dobrá. Tak dostaneš hnedka druhou, na? Beli? Belina. Jo. Pojď si to sníst na stoleček. Ona strašně hrají na stole. Já jsem ji naučila. Beli, počkej, dostaneš ještě. Beli, tady. Beli, tady. Tady! Dívej! Já jsem naučila na ten stoleček, ale na tom stolečku prostě ní. Jako člověk. Belinko, tady máš, jo? Druhou. Tak. Pět jich vyndem, myslím. No, už čtyři jenom. Má jednu denně, tak si ho náležitě užívá. Jsou dobrý, Blinečko. Jsou dobrý. Jo, je to dobroutka. Tak, já jsem se rozhodla, že si udělám koktejly. A koktejly budou dva. Jeden bude ze zeleniny, druhý bude z ovoce. Z ovoce. Použiju dvě jablka a dvě mandarinky. To bude ovocný koktejl plus voda. Zeleninový koktejl se bude skládat z rajčat, a z okurku. Těch rajčat samozřejmě přidáme, těch bude víc. Bude se skládat tedy ze čtyř rajčat a asi z půlku okurku. Napřed prvně si vyrobíme koktejl ovocný, neboli smoothie. Budeme potřebovat prvínko, nůž a to ovoce, tedy dvě jablka a dvě mandarinky. Jablka si umyjeme. Tak, jablíčka jsme si umyli. Jdeme krájet.
jdeme. Nakrájeli jsme si jablíčka, ono se to pomixuje, takže není... Se jdu podívat na kočku. Takže není důležitý na nějak extra malý kusy. Jak vám nechávám díl, takže ono se to dost tak pomixuje. Dali pod sem, jestli se něco je. Jo, tak prostě to okrajím. Ochutnáme? Šťastnatý. A teďka si ulupu mandarinky. Beli. Na kuchyňskou linku nesmíš. Tak. Mám ulupenou mandarinku. A takhle ji tam prostě nahážu. Tak. Pusit druhou mandarinku. Beli dolů. Loupu si druhou mandarinku. A stejně to tam dám. A teď jenom to není vodou. Tak. Mám tam vodu, dvě jablka, dvě mandarinky. Tak. Zavřu. A podržím. Tak, takhle dopadlo smoothie ovocné. Z dvou jablek a dvě mandarinky a voda. Už jsem ochutnávala, protože tady trošku zbylo. A je to kyselý, ale dobrý. Tak a protože mezi tím, co se mi to mixovalo, jsem si už stihla nakrájet okurky, tak je sem mrsknu. Umiju si rajčata, nakrájím je. Tak umila jsem si dvě rajčata. Nakrájím rajčátka, no stačí na půlky, protože oni jsou ty cherry. Takže to bude stačit, jedno ochutnám. Dobré. A my je další dvě rajčátka. Tak. Taky na půlky. Výborně a hodím je tam. Byli pozor. Tak, tady mám ovocný koktejl, dne stranou, dělám zeleninový, teďka dá se tam voda. Tak, vody trošku ulijem, ano, dala se tam voda. Tak, dekl. Tak, a jdeme mixovat. Tak, už mám hotový zeleninový koktejl. Vypnu ze zásuvky, neboli smoothie zeleninové. Udělám vršek. Tak, zeleninové smoothie, dobrou chuť. Tak, ještě mi zbylo. Tohle zeleninové smoothie si schovám do ledničky. A počká na mě Belosnes. Počká na mě na večeři. Vyles. Tak. A tohle ovocné smoothie si vypiju teď, protože máme 4 hodiny a bude to taková moje sačenka. Samozřejmě si to možná ještě něco dám, nějaký banán třeba nebo tak. Tak já jsem si to udělala večeři.
celozrnnej žitnej chleba s žerve sýrem a porkem. A tady je zeleninový koktejl. Tak ahoj, já vás zdravím, máme právě sobotu 3:45 a my jsme přijeli s Belinečkou do Zábřeha vlakem, jdeme domů a rozhodli jsme se nevyužít městskou dopravu a jít parkem. Takže jdeme s Belinkou parkem a Belinka si úplně vychutnává to listí, ale pořád se chce vracet zpátky. Pořád chce jít prostě na nádraží zpátky, nevím proč vůbec. Tak, ale je šikovná, ušla toho už hodně, takže u babičky se prospala, pohrála si s myší, takovou jako chlubatou myšou, ale jako není živá, jako samozřejmě není živá, ale paráda.